Takže zdar, zdravíme všechny. Dneska si vás ani nepamatuju všechny, tak já to budu tak nějak jmenovat. Takže Darek, toho si pamatuju, že tady je se mnou. Mirek, Honza, Martin a vzácný host Vojta. Čík, dar, čau. Vojta měl zranění, tak tady další dobu nebyl. Konečně jsme se dočkali žní, dozrále nám oves, tak dneska tady budeme tak řádit. Máme tady nový, aby mě půjčili vedoucímu kombajn, tak jsem si musel vzít na služby a půjčil jsem si ze služeb, tak máme dneska taky půjčený ze služeb zatím. Já potřebuju cuhnout trochu, hej šéfe. Nepotřebuješ. No, by mě zase nedal, že mu udělám hromadu tady, Honza. Ale jede mě tak přímo za čuvánkem, vidíte, že tady to je prostě podnik socialistickém vlastnictví. Tady se lidi perou o práci. Tak, jinak můžete říct, co je nového. Já nic nevím. Já nevím. Martin taky vlastně nic neví. Martin nebyl na rybách, ten byl v práci, takže nám taky neřekne, co chytl. Hovno, tak nevím. Ale dneska jsi nebyl, dneska jsi byl v práci, ne? Nebo nebyl jsi? Ano. Já včera jsem tam viděl, seděli tam rybáři, ale... Oh. Vyvážel jsem hnůj, tak jsem jezdil kolem, tak asi rádi nebyli, no. No tak co? Je hovno. A co nevím, Darku, co mám říct, co nového? No, nic také. A že říkáš, jak nevíš? No se nevím. Já taky ne. Že to je hlupý pondělok. Pálili čarodějnice na Slovensku, to vím. Bolo, včera. Já zastavím Darku, jo? Ráče, bylo to balíky. Tady jsou ty balíky, no, tady se to motá. Užel, no to jaž to nemůže, bo. Počkej, stoj. No, tak ty... Ale já jsem to vždycky tady vyjebal. On se dostal, jak jsem byl. Mně se to laglo teďka, nevím proč. A je, tak to občas lagne tu. Ježiš, ten mě zas nadá. Honzo tady nejezdí za mnou. Já to tak vytočím, neboj. To, to tady byl Mirek určitě, ale... Já mi to znám na své. Já vlastně nevím, když jsem se dozvěděl, jsem plný, bo on se vlastně dal, já má dosype. Bo já budu plný v chvíli míru. Můžeš. Já to zkusím zevnitřku, ale teda kombajnu vevnitřku, tady je to docela blbě vidět na tém ovcu, že? Ten kraj toho. Na té pšenici se mi zdá, že to bylo lepší, ne? No bo vy jste jeli z té pšenici, tak... Máš si čekal, že mi to tam všechny přijde. Blbě, už to už tady vynechávám, blbě je to vidět hrozně. Takže já si tady vysekám tu špičku, když jsem si ji vybral, jo? Miro, můžeš. Nebo ti ho mám nechat? Vidíme, kde nám ho nedělám. Dík, Martio. Co? Mám paru zpátky. Poberu, neboj. Pozbírali jsme minule vlastně všetku slámu, dali jsme mu co máme list na pelety a nám to zpracoval, tak teď vlastně dáme znova. Popřemýšláme, jestli tam ještě uděláme a počkáme potom na cenu, uděláme nějaký ten bunkr, to silo. No, tak proto tu slámu tak jakože využíváme. Velkém.
A tam jsme se teda rozhodovali, že si nevím, to kluci, jestli to teda fakt nezmrknem to žito, neuděláme teda na řezánku, na siláž. Ale to se ještě rozhodneme, posléze. To je vlastně ta sednáctka, to je hned tady vedle, ne, Miro, že? Nebo ne? Je to naše tady, je to vedle pole. Sednáctka, ano, nad tím. Toto polňačko, to herbatý do kopce. Jo, tam je ten kopec vlastně, Dárku, že? To je to, jak jsme to tenkrát hnojili. Aha. To je mi víc kopec na 19. No, myslím, že to, no, 16 a 16, ne, tak je trošku šikma. Ta je taky tam taká dobrá potom. Po 19 je těž dobrá, ale 19, no, 19 je těž dobrá, extrém. Tady teda nepojedu, ať nejezdím hore dole, ale má problém ten kombajn s brzdama trošku. A buď je těžký. Ale chyba mezi kusu. Ty jsi jaký mezi kus, ty? Mezi kuse. Jako myslíš, že mám líný prsteček nebo co? No, je to možné. Ty vole, tady to nevezmu celé. Si jas nepamatuju, čím se fotí ty vole. Rozmyšlej. Screenshotem, ale musíš si to vypnout. Já vím. Alt 1 si to vypneš. Alt 1. Nebo F1. Alt 1. F1. Alt 1, nebo jak to bylo. Alt 1, já myslím, že Alt 1. Jo jo, je to tak. Fotíš mě do památníčku. Jo, na kresenci tě. Fakt je ten OVS debilně vidět z té kabiny. Já nevím proč, ale já tady v rožku zas vidím Martina. Asi má dvojí, ne? On tady asi zůstal, no. Musí vystoupit a nastoupit z traktoru. Že? Našel jsem vedno, víš? A nebo chci, aby nás tady bylo víc ještě, no. Jsem se rozdvojil. No se, to je na postavě. On je, on je rozdvojená osobnost. Jo, tu jde pro traktor, jak to stíháš. Potřeba valí, tak jsem se musel rozdvojit. Dneska ani nikdo nemáte pivo, že? Jste nebyli připraveni na takovou akci. Rychlou. Já jsem malo, to jsem ho vypil před chvíli. Já mám vždycky. Já už mám dvě sobě. Já jsem si taky nesu po večeři holbu, tak já ještě mám trochu. Tak jsi asi si. To je dobrý. Ale průběžně, jo, celý den. No, tak já jsem je stihl teďkaj. Přihl jsi rychle, když jsi teď dole z práce. Teď ne, vole, však jsem musel první vypít ty dvě pivo. Aha. Ty. Ty musíš pít, Honzo, ryť. Ty včera zabíjal dvě prasata, ty musíš to masnisko trochu srazit. By to žlučník zvládl. To neboj, to jsem si dal s tím taky. Právě včera došlo, a žena ještě musela dojet pro pivo. Takže sama měla chuť. Já jsem na zabíjačku, když jsme dělávali zabíjačku doma a dělali jsme škvárky, tak jsem vždycky pravidelně říkal, že mě u toho zle, jak to vyškvařuju v ten kotli, ne? Tak bechera. A jednou jsem to nějak moc přehnal s tím zle, bylo mě asi zle víc a druhý den ještě víc. Tak to určitě z tý škvárku. Ne, pak už to bylo z toho bechera. No právě.
Však říkáme, pak jsem to trochu přehnal už s tím. Stává se. Tak ještě raz, jsem to přehnal s tím sonem. Máme slámy dost, tady to podrtím ten rožek, ať tady nemusíme se točit. No, určitě. No, chtělo, to může dát vážit. Co můžeme odvážet? No. Vojto! Třeba... No? Nespěj, pojď. Musíš se dívat na inspektora. Vždyť je tam Darek, není? Tak já mu to prokladám, jak mám kombajn. To jsem si nevšiml, já jsem což už tam si dojetý. Já jsem tu, jako, ale nevím. Ale to hlavně ofrnal, ale ten kombajn jsem prokladal kombajn ze farmy. Zelazel. Nara, my jsme to ty tvoje hromady. Ne. Ale už jdem. To se ti buguje, to je špatně vidět, tam nejsou hromady. Kde si? To tak nemůžete říkat tady, po mně. Jdeme, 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 to je tím, že mě to málo půjčujete ty kombajny, Joši, a potom dělám chyby, to je ono. Co se tady boj? Mira, ten to pomalu nikomu nepůjčí, ten jak do toho slyší, že ne, tak... Že, Miro? Tak jsem zbrán na lobnu, no a bože. Jak to bylo dneska? Tu 22 nechte. Ale drzáčku, iba ja pôjdem, a o tebe dám Marečku, drzáčku. A bude si dneska z neho jazdiť ty, ak bude siláš. Drzáčky, klidne. Ne, to ja vám to, vystřídáme sa, ja vám to poučím. Ja pôjdu aj teďka třeba odvážet s Martinem chvíľu. Ak to tady dosť posečen, tak môže na 17-ku, až potom, až tam bude v ten kopci, tak mne to zase poučí niekto. Ja si budem drzáčku, ja vám vedám o to hodne, ja si môžem to dovoliť trochu aj oddych, ja sa teda bo... Motor vypnul, ne? Jožiš, tady je balík, jsem si ho nevšiml. Máte zapomenutý balíček vzadu. No nic říkejte, tady není smutno. Není čo? Já nic nevím. No ty nás právě musíš bavit, ty jsi tady dlouho nebyl. Já nic neznám, žádné vtipy vaše. Tři týdny jsem to nebyl, tak nic nevím. Vtipy nebyly žádné. Ale také klebety. Ke pomluvy. To jsme půjčili vedoucímu kombajnu. Jo, ne, kvůli, ty jsi ho vzal sám. Ne, že bys utahal koně. Koně dneska ne. I když tady by se měl dobře, to by bylo jak prase v žitě, tak by bylo koně kůň v žitě, teda v ovsu. Bez tak by mu to nechutnalo. Stůj, nějak nečaruj. To tady za chvilku bude hotové, teď to je krásná práce. Kolik to má hektarů? 16. Se mohl podívat, že? Já
se na to podívám, kolikátku sečeme, 17? 20,8. Teďka jsme, musím ještě teda jednu věc, že jsme dělali teďka zakázky na trávu a trošku nás to zklamalo, protože jsme překročili půlnoc a milé zakázky nám zmizely. Takže jsme tady s Honzou sekli zbytečně, drželi jsme se jako mesci. Ale teď nevíme, budeme řešit, jestli je to teda problém mapy, nebo jestli je to problém všeobecný. Nevíme, jak to funguje přesně. Všeobecný to asi nebude, ne? Asi ne, asi to bude problém tady. A je, víš co, já si myslím, jestli to není ale problém toho, že máš těch zakázek víc toho módu, víš? To jsem si myslel. Ale ty vlastně říkal, že to dělá u trávy, že jenom, tak je to možná autor má nějak špatně vychytanou tu ty zakázky na tu trávu. Potně se to dělá na prd. A potně se to navíc dělá na prd, ano. Potně už to dělávat nebudem. A i na dva prdy. A i na dva prdy. A co to, co to senou? Teďka mě tak napadá, Honzo. My jsme to nezazdili. Nebo nebude pršet. Ano, pršet nemáš za dva dní. Tak jo, pauza na pití. Tady asi můžu jet tady z kabiny, tady to asi nebude problém, ten zbytek. Nikdy neříkej nikdy, neříkej nikdy. To je pravda, nikdy neříkej nikdy, no. Jo, tady jste stejně budu muset vrátit. A tu pravou stranu je tady blbě vidět přes ten displej. Obrž. Kolik je tam toho zbylo kousek, že? No to lagy. A to jede to pěkně do té lišty tady. Je to pěkný kombajn, asi si ho koupím, ukecám vás. Asi jo. My jsme zásadně proti. Máre, já tím budu spokojený. No. Já vám přisahám, že vám ho brát nebudu. Ale dej tam ty uši pneumatiky. Ale tam nejdu dát. Co? Tam nejdu dát uši pneumatiky. Jdu, já jsem se díval. Jo. Mhm. A v čem? Jak máš housenkový pás, tak si předěláváš. Však jo. Tak máš, no. Já jsem to zkoušel, ale mě to připadlo, že je to furt stejné. Ne, jsou tam uši, jo. Jsem se díval. Jo, však on je jenom na službách, on je pro nátel. No, však. Nebo to, když tak bys to pak jenom předěl, probilo. To vychytáme. Balíkovač nestíhá, čo? Má tady celý posád předívno. To mě nebratí, že tak nestíhá tedy. A prostě nevím mu to hodinit. To se ti jenom zdá, Honzo. Teď on tady lítá jak závodník, prosím tě. Jde to vrát dolů, no, furt. Neslítá za radu, tak má jít zprava doleva, to je jedno. Mám tady jakési záseky. Vem to.
Co? Dobrá, no to si já vydělám ten pásek. Já jsem chtěl, že půjdu tady, abych se tam vrátil k tomu trouhelníku. Dobrá. Nás byl taky trouhelníček. Tak. Tady je smutno dneska. Jste náci po tém víkendu náci špatní. No, trošku. Nic nebylo. Nic nebylo. Akorát Darek slavil vlastně čarodějnice. No. Vezme. Na Slovensku je to pojaté trochu víc asi. No. Oni to měli dřív uvolněné, ty restrikce nové. My jsme taky grillovali jenom tak trošku, ale v oklinu. A včera se to dalo, dneska je větší zima asi. No teď už je tam dobře, ráno foukalo jak kráva. Jo, už se to uklidnilo tam. Ještě by mohlo napršet trochu, no. No tak. Kolik napršelo? Myslím si, že nic moc. Nadívá se. To ví, jestli byli vůbec dva. Maravo, večeru tady vysvětlo sluníčko. Jo, i tady u nás svítilo sluníčko sem tam, ale... A nenapršelo, my jsme potřeba, aby napršelo, vám tam napršelo krásně. No tak to dneska pršelo statočně, jak fukalo. No a snad to. Tam se to zase vyhlo. Doufám, že tady nebude pršet ve hře. Ale vlastně jsem se díval, že ještě by nemělo. No balík lítají. Kam? Kde? Tady odletěl jeden. Jo? To asi spadlo z lečky. Dalek tady taky lítá jak šialený. Šialený východňár. Kolik tam toho bude, Martine, v ten skladu? Čeho? Ty balíků. Hodně. Udělali ten zbytek z té dva, z té... Z té 29. Tak tam nějakých 115. Aha, a celkově je tam kolik 400? 300. 420. Já bych se nebál balíčů. Ne. Postavíme ještě jeden 30 však někde, nebo co? No to spíš ještě uděláme tu 16 a tyhle taky budou balíky do toho kompostéru. Jenomže já nevím, do toho komposteru můžu jít balíky nebo tam musí jít volná? To bych to normálně vozil tím sběrákama. Sběrákama, že? Mhm. Musí jde trošku zbytečný to dělat balíky a... To je pravda. No a i toho hovsa bude, mrtě, co? Docela. No. Protože to jsou teďka vlastně tři pole máme, že? Toho hovsa. To jsme tak ani nechtěli, protože na té 22 jsme to myslím koupili a tam ten hovec byl zase ty, že? No jo. Na 26, na 26. Ne, na 26, jo. Jo. Pozor! Nelekej mě, ty jsou starší osoba, já se lekám. Ty, pirát silnic, no pirát polí, ne silnic. Jsem myslel, že budeš těch chvíli stát. Jo, jeden myslel. A víš, jak to dopadlo. Měl to v gaťách všecko. Čas se zvedal. O tom to je, pane vedoucí. Ale jo, tak dá se to trošku jisté. Když tam bude někde vynechané, tak mě moc nenadávejte. Stává se.
máte štěstí, já ty hromady nevidím. Normálně si mi nechci načítat s váma. Tak když pilný projedu. Já si myslel, že to dělá jenom mě, čověče, tak... A nějak nevidím, ty riadky slámy až potom sami zobrazia. Tak co začalo? Moc jsme zatížili už mapu, nebo co? Spíš si myslím, že... Ale server docela běží, jako. Plný projedu, když tam mám zádek vedle, tak se mi načne. Ale jak jdu na zádku, tak to nečíná. Jezdíš moc rychle. Uber. Zavoláme si Uber. Mhm. Jožiš. Tumak. Martin, aby si to nevyplivil sírovou kouli na monitor. To byl Koleslav. Kolesle. Ty máš chutě Koleslav a tlačenka. Zdravě. Na noc je to zdravé, to víš. No. Ještě 40 minut a půjde naštívit onou místnost. Pane si za králik. Až ráno. Ale jo, tak to, já to mám taky rád, my jsme to měli taky s Vojtou teďka v práci, já byl dobrý. Ten Koleslav, Koleslav. A to se dá jednou čas. Já jsem si ani nespomněl napsat ti to na ten dvouplísňový sýr. Až pozdě jsem si vzpomněl. No jo, nehadí, v pohodě. Já to můžu vzít v Brně. Já, jak až no, to není tak důležité. Když se domluví, když to bude popíst, tak já to můžu vzít v Brně. Jo. Tam nejedu kvůli síru, víš? No určitě, přesně tak. Můžeš si říct plátky. Ještě jich mám, ještě jsem jich nezežral. No já ještě mám. No jo, tak vy jste si to taky vzali po krabicách, tož... Já ani nevím, jestli už jsme to snědli, jestli už to holky snědli, ale jim chutnalo víc s týma... S tým se sezamem, nebo s čím to. Klidně bych si včelka dal, kdyby se nenatáčelo. Ne, to bys tady křupal moc. Ček právě. Hej Monči. Dívaj, Martin doletěl. Martin, nemáš za primajáky? Máš. Se vás vždycky leknu, jak tady kolem mě profrčíte. Ten kombajn není skoro slyšet vůbec, oproti traktoru. No, další blázen. Já to musím tady nějak to hlídat trošku, abych si neudělal tady... Vlastně zase nenadávali, že tady nechávám, no právě. A je to velká ta lišta z té kabiny řídit to. Můžeš vidět, co to je z té kabiny, blbež to podnávám. A fakt bych musel nechat prostě 2 metry bez lišty, jako nebrat, bych to tam bral. Dosi mě a já jedu. Hora. Jsi on zblízko, mám velkou roru. Tak stoj. Tak tady nepošmatlou ty balíky. No. Honzo, za to může Vojta, ale za tu hromadu tady. On řekl stoj. Já ho ještě nevidím, je to v pohodě. No, už jste ukázal, dobrý. Já ho vidím, já až po schodky. Máš to až po kaplíčku. To se pak chápem. Mohl spotlouvnout jako. Mohl se mnou, ale uvědomil jsem si to. Moc, takže na to nemůžu dát. Můžeš za to ty. Pak na to, Honzo, pak na to myslí, nebo ti to vyrazí zuby, jak na to najedeš, tak to tě normálně vyhodí z kabiny. Já to neuvidím. Tak to jenom cítíš v tom případě. Dneska už byl kdosi na boku, ne? Jo, pachra. Slyšíš to, Martine? Jo, už je doháním. Učiju se rychle.
se za Martinem. A včera byl s maniťákem na střeše. Zase, jo, to se neviděl tu. Zase kdo se u slepíček. Tak jak já. Já jsem znal taky jednu. Když se smějete, když vyjedu na strohu. A ne, tam u těch slepic jinak to blbne, no, při ten čištění. Já jsem znal taky jednu, tak... Ale... to krmítko, tak je to vyhodí. Ale na střechu mě to teda nevyhodilo, ale taky to tam se mnou chvíli mávalo. Nebo ne? Prosím? 16 taky uděláme, nebo ne? Jasně. Akorát teda nevím, jak se tady mám dostat přes ty balíky. Je posledný, když jste dolů a Mirka si pěl takový Mirk, tu Diabla v zeleném kabátě. Marek ti vyřípá na pozornost tu šestnáctku. A co hej? Jo, myslíš, že uhne? Ten cík? Prejde. Prejdeš! Ti veple. To měl vypočít, tam je štěstí, to není vypočítaný. Ale tož vidím, ne? Oko není národní výbor. Máš nějaký zkreslený ty jezítka. Ty jsi měl strach, že tě trefím jako. To jsi měl strach, že budeš muset opravovat lištu, že? Mhm, bez tak. Peníze to nevadí. A to se volá servis dnešní doby, to se neopravuje. To jsem asi jezdil v nešpatných dobách, v kombajně. No, u nás se moc neopravuje, sem tam něco. Reále vedoucí, do jediné postupovat. Pěkně mě to nakoplo. Máš to v živém přenosu, viděl jsem to. Za to může Vojta. Jo, já jsem tady nový. Nový ne, ale dlouho tady nebyl, musím se na tebe svést. Naposledy. Dobře, no. Ježíš, co to bylo? Zasek. Asi byl otázka o ženě. My máme jenom jeden ten sbírací vůz na ty balíky, že? Mm-hmm. Myslím ještě jeden, nejí? Já jeden. To je na kulat, to je... Vole, rozhazuj ty balíky. Kdo? Darek, že? On jezdí, jezdí jak blázen. A schválně, ale teďka to nesmíní. Čivač, já zajdu se. Jezdíte jak závodníci, Martin Kurnia, ten ani nepřibrzdí. A jezdí furt naplno. Ne, zajedu teraz do té Miru. Okay. Tady to stejně pobereš, Darku, už ne? Kolik to toho je, skoro nic. No všetko, no všetko to. Já myslím, že tam vzadu už nic nezbylo, ne? Aha, no je to všetko. Tak stůj, Darku, kam jdeš? Ale si zvíjí, víš to odvíjí. Chtělo by to zkusit, jestli to tam vezme, ten kompostér.
Miro, kam se tam dá projet? Tady má někde spodem? No, jako to je velká. Jak máš deště? Mám přesně tam, jak máš vozík. No. Nebo vozík teda. Jediná cesta, mám tam nechá vozík. Však je není na cestě, když jsem mu dal bokem. Ne, ne, ne. Tak do něj někdo třeba jebnul, nebo něco. Třeba jo, no. No, zavazal mě tam. No, no, a už je to tady. No, Kolombo, už je to tady. A všecko svedete na mě, ty vogo. Na pevnou cestu, rovně pevnou cestu vozí nechat, na to musí být velmi inteligent. Váž jedno, to oběť. Jedno, co máš na fliku, to musíš tlačit. Tak on jak už na poli třeba už nebude zavazat. A čo, já mám tady stěhněn. Tady jsme se ani nemuseli vysýpat, tady je zase OS pro změnu. Tak co, je tam kopec? A jo, tady bude do kopca hore dole. Jo. A jo, ostrov. Ostrov přání. O, taková šibenice. Já jsem to všude zbalíku, ale kdyby ne, tak na mě je to třeba to nevíš. Už nebalíkoval, nebo ještě jo? Tak se na to vykašlem a podřídíme tady toto pole. A necháme tu 26 jenom, potom už na slámu, co? Honzo? Bunker bude plná, ne? Na ty balíky. Všechno máme to. No, tak budem drtit tady. No, 26 tam taky bude. Já vím, ale tam mezi tím něco zežere toho, ne? Kompost. Ale ne, tam bude hodně slámy, víš to, takže a do toho komposteru je to už pak blíž. Kombajnábor tady ve třech, to máš jednoduše. Do toho komposteru, to je pravda, z té 22 je to blíž do toho komposteru. 26. Já nevím, proč mám furt 22. Jaké mi připomínáš s tomu 20? Že by. No, nech to si pravdu. Ale já žádnou neznám žádnou 22. Tady vlastně, bude tady i výnos ukazovat? Jo. Ne. To je nový, že? To je výnos. Jo, bude ukazovat. Jo, počkej, vlastně toto oranžové je výnos vlastně, že? Tady to bude mizené, když tady je bahnitý, jo. Ne, hlavně to nebude pohnojený. Ale bude to pohnojený, no asi. To bude nafty na drcení, co? Miro, jak vypadá z naftu? Co ten tvůj džonek? Jo, orosil, ale mám půlku, člověče. Půlku? Jak jsi to řekl, tak jsem se úplně orosil, ale mám půlku nafty. Já mám to, já mám třetinu, to zažíralo. A ty jsi to možná udělal trošku víc, já jsem na chvilku stál. No já, když jsme to parkovali, tak já jsem to zaparkoval, umyl, natankoval, jsem měl zachystaný. Ale ne, tady na tém poli, že jsi udělal trošku víc, já jsem tam chystal to OBS. A je tady kopec, je to pěkné pole, také pěkně zvonité. Tu je brďo, jsou dobré dolinky tady nahoru. Dolí. Ne, já už znám, neboj. Já jsem tam svým chudáčkem hnojil. Rozmetadlem, jezdil jsem tam 2 km v hodině. 19 je jenom střecha, to máš kopeček na vrch, jenom tam nic není jinačího. No. Bude to zajímavé, jestli třeba budem voda. Já
No já mám pocit, že ten, by si vzal Samsona plnýho, že ten tam udělá větší, větší problémy než Oráně. 195 balíků je. Je 12krát. To chci, jo. Asi, asi. Myslíš, že tím Samsonem by se tam hůrši vyhrabával? Že je to těžší jak pro zmetadlo? 100%. Jo. No, Marek, vysypat se také, no tak. Chceš vysypat? Já jsem tě chtěl sválně nechat někde do kopce. Ať ukáže Fendt, co je v něm. Darek je v něm. Tak ty se A Darek, to je správný zemědělec, dívej, zadní střední okno otevřené, aby na něj prášili plevy pěkně. Aby si ty žině pořádně užil. No, až budem končit, tak ukážeš kapsy, jestli to nemáš plné kapsy, to. Chci, že by čouroval? Bez tak. Hotovo. A mě čumí. Tady ukazuje, že Darek tady chodí po poli. Já nevím, možné. Mám tě přijet. Možeš. A to je pěkné pole. To jsme koupili dobře. Tady už je vlastně konec mapy. Tady si toho moc nevymyslíme. Tady jsou akorát ty stromy. To můžeme tak jedině vykácet tam ten šílený les. Ne, tam já si myslím, že dřeva máme dost. Plný zuby ho máme, přes tak vedoucí. Až na farmě drcí s parézou. Však ten to nevadí, tak ten není za stolik, ten tam může zůstat. Jež. Já vím, že tam je, já jsem se díval, že ho, no ale... No a pak, že tady není kopec, krásný je tady kopec. Miro, co? A i skluza, skluza lidi gumy. Asi má dosy, to plná. Já jsem si myslel, že tam byl strom, ale jsem malý strom, já jsem ho vlastně zakláčil. Dobre. Vyfotil ses, Maro? Ne. Mám se vyfotit? Samozřejmě, taky mám dvě fotky. A jaké šumy medvěd, to na kopci pěkný medvěd, medvěd, na kopci. Medvěd zožral. Mám jeho načo. Tak je fajný velký medvěd, tak je pre Mareka, domov, na mesto psa stažného. Však na ten už jsme se to, na to už jsme se dívali, ne? Na to ne, tam je za tu čeho takového toho vysilača. Teď jsme tam byli na koně, ale ty jsem se na ten král nebyl. Ne, nepovedal to možnost, hej, nevím. To bylo, jak se odhlásil, myslím, ne zrovna. Aha. On byl u Stigora s náma, tenkrát. Tak bude muset udělat projíčku na koni, Dárku, někdy. Já jsem včera taky našel tam srnku, jak jsem ho sekl, nebo kdy to dneska? Kdy jsme to sekli tu louku, jak jsem se jí tam lekl? Dneska myslím, jak jsem sekl tu louku, tak tam stojí kdesi na kraji. Já jsem myslel, že včera, jak dělal ten hnoj. Že bych našel v hnoj srnku. No. Tak to ne. Jste takový pitlák nejsou teda. To jsem tam člověče nenašel. Bylo tam barco, ale to ne teda. Tak já si udělám foto.
všechny fotím a potom seču na půl lišty. To známe. To se stává, že? Já jsem říkal, že jste to už tam trochu. A pár, že ne? Už jsem to někde viděl na půl lišty. No, já taky. Nechci s takovým velkým kombajnem se na půl lišty, kurva, musí být výkon. To potom máš jak 14 třeba záběr. Ale zas klasy nejvíc hořiju, víš, tak mám trochu, mám trochu strach. Nechce mi Johnny Jahoro, a jiný ho Landy. A ne, to říkal jeden takový odborník u nás. Tady je to hodili jiný ho Landy, co řekl. Krávovina, zhoří každý kombajn. Akorát, že ty klasuje v republice skoro nejvíc, takže... Don... Potom lehko můžu nejvíc hořet. Teprve ho překáváte, že? Jo, jo. Proč? Na vás čekal. Však jsme říkali, že tady nebude dělat balíky. Však on už má fajn. Mám se čem to je to rozjetno. No ty jsi dojel jako na odvoz, Honzo? Ne, ani Holanda mám. S kombajnem dalším. Jo, s kombajnem dalším, aha. A toho Martina jste tam chudáka nechali samotného, jo? O? Že je rád. Aspoň, že mu tam nikdo nemotá. No, že toho dovozíš ještě v úterý, ty. No, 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 do vás času. Oho, dík. Jak to chudíš na pohodě? Martin, my si uděláme chvilku ve službě, oni ti vozit naftu na pole, aby jsme další jezdili. No tak stejně se tam ty balíky, Marťo, všecky nedají, ne? Já vím, že ne. Říkal Honza, že to tam ne, toho nevleze, takže... Na tom poli jsem jich udělal nějakých 500 a tam to... Tam to je prezent, ale bude komposter, když se bere balíky, ne? No, nevím právě, musím si to vyzkoušet, ten komposter bere balíky. A já bych zkoušel teraz, stačí, s tou balíčkou jednou. Keď sa mu chce. Som zajedu. No, když to nebude, tak to vybere rukama. Mohu uložit. Tady to tak nesype. Toto není nahnojené asi. To někdo pohnojil. A je tady aj... fleky? Co? Vínos je zelený. Vínos to má pěkný, no. Jo. No jenom tady dole, ale. Jak na vrchu máš všude oranžový, tam už je právě ten bahnitý hýl. To jsme se bavili. Myslím, že je to špatně. Bude to hodně vysypat, já to rozetnu. Jasný. Nebylo pohled. Troška mám pocit, že nebyla. To je jedno, ale stejně počkám na tebe, ne? Jo, všechny. Když si to chceš protnout, tak si to protni. Já si očistím to, plevy ze síta. Tady se ani nedostanu na ně. Hop, hop. Tady ani síto není na vrchu, a je tady, člověče, točí se tady něco. A tady se to, myslím, nějak oddělává ten kryt, jo, automaticky. Nebo ne? No, nový, neznám toto. A už jsem ho trochu i zašpinil, je to dobrý. Už to nevypadá tak hezky. Čistě. Jo, furt, to je slavu. Že ti přejedu. Uhnul jsem.
Utek, ne Uhls, ty jsi utekl. Teď pojedu podle Honzy, tak teď můžu jít z kabiny, teď se ani nemusím dívat do boku. Honza ten pojede rovně. Doufám. A mi to jde rovně normálně. Já jdu možná moc rychle, Honzo, ty jdeš 10, tam počkej, já se vlastně můžu podívat. Že to já nemůžu 12. To je ale hodno fotky, pánové. Tak jo, tak já se vyfotím taky teda. Tak pojďte, jste taky na fotce. Já jsme jeli tak jako. Teď tam Mira není, Mira zrovna Mira nebude vidět na té fotce zase. Zajel dolů dolů. Zajel dolů dolů. Nemusím všady. To je taková úplně nudná práce týdně, že? Má tak krátký komín ten New Holland. A ta Sánka se tady vysneší, ten, ta klápka na komíně. Jo, na konci. Ještě bych se tady vysnout. Ona se dá zvednout, no. Jak si? Myšlám. Není. Není potřeba. My si poradíme. Konečně neděláte hromady. Tak co mám to zpátky důle? Rozet na to? Já ho hned zvrchu. Dám. Měli si nejdřív to bziko, hele. Tak jo, spolu za ten bytí, no. Z jedné strany, jo, teda. Pojďte do kulečka. Já jsem to pretel na palovičku, že by se netočilo asi, ne? Dobre. Když jste viděl presek, nebo já nevím. Já to udělám půjček. Tak jestli chcete ještě tady, no. No tak... Mira tam už jede, tak... Chlap, já udám rovně. Jestli se trefíš, já myslím, že nevím. Já myslím, že nevím teda. Teď mi počítaný. A tak tady jsou vidět ty řádky docela, tady se nemusíš ani moc. Já zapnu GPS-ko, mám to v prdeli. A ježiš, ten GPS-ka až zase. Máš to pěkný rovný. Žádný přesahy, nic. Jak řekni Honzo, jak si to pěkně balíkovalo při pěsko. Rovný řád bys měl. Ne jako vedoucího, už to maknedla. Mně to bylo jedno, když jsem je neviděl.
Jsem jezdil podle kolejí. No, vidíš. A jde ti pěsky. No. Pěsky nuda, to člověk ani zahra, to člověk to zaspí skorej. Tak určitě. Stejně tady zbyde trouhelník, jestli jedeš podle GPSky nebo nejedeš. Zrovna na matě. Nemusíme je tak... Možná teda. A jo. Vedoucí? No. Ti radí tady, když jdeš takovém zrádku, tak bys si tu mohl zvednout. Já jsem přemýšlel, jestli... Ten... Fůr, naděláš. Já mám kolečka na ní, já nemusím zvedat. A. Jsi nevšiml, že mám kolečka? To má to všetci jiné. No, oni mají, oni jenom nalištovat to, oni mají s tím... Oni to mám kvůli převozu, ty kolečka, ale já to tam mám kvůli tomu, že... Je velká ta lišta. Kolečka nepomohly, jak jsem zapichl té zemi. Tak na to ti nepomůžu. Na to ti nepomůžu kolečka, to je pravda. Až kolečka, to je v Ale já ti vidím. Zatrub na něj, Darku, pořádně. On se tam trubil, ale nečuje, hluchy. Já jsem prášný kaptor. A rádi, je tak to mám být. Je to lakovat. Já ti dám přelakovat, žádné lakování. Jsou vyhozené peníze. Ne. Já od začátku jsem ho ještě nepřelakoval, co jsme tady. Hlavně já. Lexionovi se mi líbí ten drtič. A to máš jedno, to se ti v seasonu stejně to zase odere. Ara, na tom Lexionovi se mi líbí ten drtič. A to mám vystoupit z kabiny a podívat se. Tak tak já vím. Tož tam je, to je ten rozhazovač tého, ne? Že to tak lítá do boků. Ne, to je, ty plevy to jsou vlastně dole. To je drtič. To je drtič, jo. On tam má, ne, on tam má takový rozhazovač, klasi jiný. To je lopatky, no. Tak aby se tu chlapku trošku rozsáhl, že tam vyšel hladu. Nevím, jestli se to tak hýbe tak moc rychle, ve skutečnosti nikdy jsem to neviděl pořádně. Jo. Jo? Tak rychle se to hýbe? Já si myslím, že jo. Neviděl jsem, jak se to hýbe tobě, ale... Ale má to šmíry. Má to šmíry, jo. Co ten Martin usnul? Nevím. Proč? Jo? Proč? Že nemluvíš znova. Žeru. Co děláš? Žeru. Jo, že? Zase? Tak zase, však jsem to nedojedl ještě. O, mačenku jen popřál? Kurva, teď jsem to hodil skoro. To vyskuje, že on je pak nervózní to. Ne, ty se tady
mlátí u komína, Madarku, dívej. No, a na mě jste nezůstali, na drámě nezůstalo. Pěj si na svoje. Jako trochu víc, teď připadám si jak pakový. Takže tam plno lištů a já nemám co dělat. Jo, vedoucí sám na 15 km za hodinu a už to arnéva. 14 předjede. A my tam uprvní. Tak já když to najdu na tempomat, tak to jde 15, bohužel, já za to nemůžu. Já mám pocit, že to přepíšu, máte pokoj. Tak já nevím, jestli to ve skutečnosti jde 15. Tak, když se to ty půjdeš 15, co to za bordel? Klasi je. Třeba jo. Teda aspoň starý, s kterýma jsem jezdil já. Já si to vygooglím, jo, zítra, já ti to řeknu. Jezdí 10, žádný takový. Dokonce si to stahovali někteří na reálnou rychlost na 8 km za hodinu. A 8 to nejde ten kombajn, ne, snad v dnešní době. To je samarina. To porostu, že jo. Jo. Moji to kolik jezdí New Holland? Nevím. Co to nepamatuješ, kolik jsi jezdil? Já jsem se s tím učil, já jsem jezdil třeba 7. Aha. První dny jsem jezdil 5. Učit se má právě na plný kotel, ne? Ze starým klasem jsem jezdil 10. Zeptej se Martina. Tak si myslím, že jsem kolem té desítky jezdil. Když jsem si dal ten hlídač toho pokosu, tak si myslím, že kolem té desítky to jezdilo. No, tak je taky zaplý hlídač. Jo. Proto nezvedám lištu na ovrati. A nechtěl jsem to Mirovi říkat, protože on by to chtěl zase honem taky. Jo. Je Miro! Ne. On má navigačku, jen to stačí. Kolik máš satelitů, Miro? Víš, kolik máš satelitů? Jestli nevíš, kolik máš satelitů, tak to je špatné. Darku, už jsi plný? Ještě ne. Jo, tak to přijde Mirek, tak určitě budem zase plná. A u Mirek se vysypil u Vojtovi, tak je zase to se vysyp. Jo, di. Vedl, co ti nasypá. Cože? Možná by si... Tak jeď, já si vezmu New Hollanda. Ne. Je to jedno. No si bude to. Je to nič. Já si myslím, že už si plný. Ale já tam... Myslím. Já tam toho ale moc nemám. Jedno. Dávaj. Já vrtal, tam jedu. S mojím obědem. Tak já ho vemu do kola pěkně. Jo, však já vezmu zrovna. Obědu ho vezmu potom napravo. Já, to vám vyjde až na vrch. Já tady musím si... ještě trochu to. Mám zbytejček ještě. Uvidíme, no, vezmete to ostruhek ještě kolem do kola. Když já pojedu radši za vama, kdyby to nevyšlo. Jo, ty ho lítneš zleva. A jedu ho z vrchu. Já proužím. Dobře, tak já hrčím nahor. Já to vezmu proti vám. Ty to vždycky vezmeš proti všem. Se budete divit. No tady zapomněl, že tady mám taky pohňusek nechaný.
A ještě až ty jsem za to, heč. Zrovna když jsem začal vydávat nějaký divný zvuk a to je Vojta. Já jsem se taky měl, Martin, když kolem mě jel ze zadu, já jsem byl v kabině, na nás taky huko, říkám, tyhle, co je? A Martin teďka nemluví s náma. No, pozdravím. No, tak to teď nevyšlo. Taky to vem zleva, taky, popuš to. Je, tady toho bylo povíc, já si myslel, že jenom taký kousek. To mají na vinde na vrch. Budu muset pořídit další koně, když by mě tolik chupca. Ale to už nejde, takže nestačíme najíždět ani tady tyto. Tak kdyby si se střídal a měl bych půjč na jedném, tak by si stíhal. To, přistavit ohradu. Tam nevím, kolik to jsou vlastně těch koní čivoček. Chudáci majitelé, svěřili nám koně a my s nima nejezdíme, že? Budem to muset zlepšit přístup. Začát trošku rajtovat. Já vždycky každý druhý den řeknu, už budu natáčet a tady bude plno lidí a projedem koně. Řeknu, ne, kluci, já jsem se spletl dneska jenom projížďka na koněch. Co? No, tak mohlo být lidi dneska. Mohlo, že, když je nás tady tolik. Kdybych věděl, že se natáčí, tak ani nejdu. Kecáš. Ne, já jsem měl naplánované, že dneska najdu už. Tak, chlapci, kam mám jet? Za váma navrch. Asi jo. Já bych si vzal ten spodek od toho od oslůvku. Já bych si od zvrchu počet na nás. No tak je, to je jedno, tak můžu vzít tady tu stranu a je dolů třeba. Ale stejně musím jet až na vrch, ne? Nebo jak to tady mám začat? Tady blbě začnu nějak. No tak vejď na vrch a počkej až na míru. On chvíl, ten akorát dojede. Tam je akorát. Já jsem tam půl a Honza je daleko od mě. Tak se píš mezi nás. No, já to tady zatím srovnám trochu, tady ten piči šindu. Tady je taký oblok. Vziko. A je tady nezdařené klíčení docela dost? Mhm. Tady myslím třetí nebo čtvrté, že? Podaří se. Tak co jsou se tý potýkačem, to zlaky. Já jsem si bavím myslel, že, tomu, jako, že to vypíš všechno. Ne, ne, i počítači se tam hází. Ale ty vole, to z toho kopce nejde ani uřídit pomaly. Kopce to jede jako blázen. Vero, jí to. Musím brzdit. My se chlapce nebojíme. Že neboj to. Akorát si musím zapnout do závěrky. Mám celou dobu. Já jsem to měl vyplé, jel jsem 5 km jenom. Ujížděl z ní. Já jak jsem viděl kopec, už jsem zavíral. Bude krásně to vyšlo. A já tam driftuje s kombajnem. Cože? Tam driftuje s tím kombajnem. Jo? No jak to tam potočil dole. Co ti zdá? A takový gumák široký, to ani nejde snad. No, to jo. To je krása, to je krása. Teď pojedem dolů z kopečka a mě to nepojede.
Je to jede samo, dívej, já tady můžu jet z kopce i 20 klidně. Co rozjíždí jako blázen ten kombajn. Tady už to nemá smysl. A i Mirovi se to trošku rozjelo. Ne, furt 10. Furt 10. Jo. Vidí to. Ne. Já kdybych nebrzdil, tak už jedu jak Chiron. Už bych byl Birovi na zádech. A pomeň to kecaš, jak se zasype kecaš. Jedu, ale je tady kopec. No tak si stavně, on jde dole. Dobré, už jsem tady, já nesmím se vyšplhal. Já jsem nevěděl, co pro ní zahradit, víš. Já si velkou říci jeničku. Ano. Tak ještě musím připomnět teda víno, vinný střík, víno čejč, kdo by měl zájem, opět odkaz pod videem. Budu muset, furt to říkám, budu muset naštívit vinaře, aby nám něco dál, aby jsme tady furt neříkali, jak je to strašně dobré a neochutnali jsme to. Že Vojto, my s Vojtu s Martinem to ochutáme a vám budeme říkat, jak je to strašně dobré, jo. Až jenom vy tři, to je za mrdel. Vlastně ty si taky blíž, ty si můžeš koupit taky, když byste. Takovací série by mohla být zdarma, ne? No, budeme ho muset naštívit, až mu uděláme nějaký biznis, tak ho naštívíme a... Až bude teplo, on má pěkný sklep, tak dojedete a... Schvabujem řídit, aby jsme nemohli pít, tak víš, že jo. Ne, myslím jako dojet jako, že v reálu. Tam má i ubytování, on tam má i ubytování, tam se můžeš ubytovat. Chceš vysypat? Tak velko. Já vysypat nechci, ty chceš vysypat. Já mám 30% teprve. No to já když to vysypu, tak tady bude fůra na zemi. Marva, tvoje 30% je... 9000, 30% bylo 9000, 38% na 9000 mě. Tak já vím, že tam je ta kapacita veliká, no. A je to. A je to, je to. Spali bez spokojení. Je, Darku, a já jsem říkal, že ti to půjčím, že? Kde jsi ty, draku? Kde je ten Darek? To jsem. Pojď, tak já ti to půjčím na chvíli, budu odvážet. Na pět minut posledních. Chceš? No to je 3-5. 3-5. Tak pojď, pojď sem, ať nemusím utíkat za tebou moc. Půjčíš mě Fenda? Takže to zase na mě svedeš, že jsem ti tam něco udělal. Na koho jiného? To je aspoň stroj pořádný, kurňa. Očiš, co ty? Chcete někdo vysypat? Na co on má otevřít to zadní okno? Nemá, už ho zavřel. Asi se mu prášilo. Že, Darku? Byla mu zima. Fukalo mu na krk. Je to pěkný ten klas, líbí se mě, necháme si ho. Jak si ho, ne, musíme si nějak sehnat nějakého dílera. A ne drog, jako dílera přes to. Tak to je čemu chybě. Čemu chybě? No ty jsi dostal na drogy. Jo tak. Tady vysypu míru. Celka míru? Vyjde to do kraju, vyjde.
Toto krásně vyšlo, Miro, že? No, tak já no. A pochválně aspoň jednu za video, sakra. Fun. Jenom brblé člověk. Tak, kolik má Honza? 57. No, to v pohodě, vy si máte bunkry, jak... Sype. A málo to sype, no. Teď já jsem spoda na vrch, tam jsem 9%. Počkej, až to nahnojíme. I když bojím se, že na ten baníte mílu to moc nedokážem, no asi. Tady bude výhoda, že by se to, že to nemusíš moc přemýšlet, tady to musíš nahnout prostě skoro celý, tady kromě toho trouhelníčku důle. To můžeš valit horem dolem. Tak ta automatika ti to nepustí, že jo? Tak můžeš vypnout, já když jsem to, tak jsem to vypínal, ale musíš sledovat mapu hodně, no. Abych to byl. Martinku, co ty teda, jak to vypadá situace? Špatně, je tam to pokokot. To je dobře, ne? Že je tam to pokokot. To ne, není. Ne? Ne, to není dobře. A byl jsi na tém tento, na tém kompostéru? Jo, vezme to. Jo, vezme to? Tak já ti půjdu, jo. Já ti půjdu pomoct. Práže, děkuji. Hele, až mimo natáčení, jo? Abych se nestrapňoval. Aha. Ne, já jsem s tím už jezdil. Už jsem si nějakou tisícovku balíku odvozil určitě. Já si myslím. Ještě kousek teda, já mám popojet, dobrá. Ale kamára má poměrně výhodu. V čem? Na den. Jako na traktoru? Ve hře. No a tady na tém rezultu asi měl hodně odehrátého. Ale myslím dneska. On myslí dneska. Jo, dneska? Ne, já jsem byl dlouho pryč, já jsem byl přes hodinu určitě popravovat, ne, když jsem byl. Což ale jste jeli jste tady od oběda, nebo od krmit. No, došli jsme docela brzo, no, to je pravda, před obědem už jsme došli. Je pravda, že jsem, protože já jsem se chtěl dávat nějaké mody a došel jsem a viděl jsem, že tady Honza už má odehrát těch nějakých 28 minut, tak říkám, oni nic, tak jdu do hry, no. Kam pojedeš? Půjdeš ještě na vrch, nebo budeš dělat jeden sprek? Tady seknu, asi jo. Jo, aspoň růra na tém klasovíku, ne? To je jak... Nemusí jich ona jít až do lišky. No. No, vidíš to. Ještě vysypu tady toho zeleňáka jedného a... Můžu to zavést na farmu. A můžu jít pomoct Martinovi teda. No pojď. Já vím, že ti tam smutno. A co, zase pojď tady nikdo nestraší, je to bav. Proto se z nebo. A jezdíš teda ještě to jo, Martin, jezdíš ještě do toho skladu? Jo, já jsem tam vezl jenom jednu do toho kompostéru zkusit.
Dobrá, přátelé, asi se rozloučíme, protože je to přes hodinu, ať to není zase otravné a nudné. Takže se mějte hezky. Konečně jsme se dočkali jižní. Já si myslím, že mě. Konečně jsme se dočkali Vojtu taky, no jasně, samozřejmě. Návrat idiota. Staronový hráč se nám vrátí. To řekl Martin. To já. A... já si to s ním vyřídím. Ano, ano. Takže... příště bude asi nějaký podzim, no, tak... je, tady jsem měl asi odbočit, že? Tam není výjezd. Takže příště asi možná, nevím, možná natočíme to žito, jestli, jestli se rozhodneme na siláž. A když ne, tak potom už nějaké podzimní práce, no. Ještě mám pocit, že ještě nám dozrává, co tam ještě dozrává na té velikém poli, na té 15. Kukuřice máme tady, potom ani nevím, co ještě nám to, 15. nevím ani, co je. Kukuřice, sojový boby a ty budou pozdějiš. Siláže. Takže potom asi kukuřice a tak dále, no, tak třeba. A nebo uděláme nějaký speciál na koňáku, uvidíme, to se ještě rozhodneme. Co? Nějaké pretěky. Máte nějaký vadný kombajny, mě to teď za sebou jede furt zelená. Takže uvidíme. Dobrá, já se teda rozloučím, mějte se hezky, mrkněte se, dejte like, dejte odběr, budeme rádi, napište koment. Jenom pozitivní, jak říká Darek. Ne, pište komenty klidně negativní, to je na každém. A mějte se hezky. Tak jo, čau. Zdravím. Čau.